Martin Šumberg na první místě, Luky Metlík na dvojice, na trojice David Bagáč, na špičce se sedmičkou Martin Ptáčník. Takže Šumberg, Hanky Riders, Olympus, první tři místa. Velký náskok na první místě už má Šumperecký Rider Adam Hladík a jede si pro vítězní kategorii 13-14. Českomoravský pohár, sedmý podnik tady v Pardubicích, takže Adam Hladík zaslouží váš poples. David Bagáč druhý, Lukáš Metlík třetí.